Tak, dobrý den, dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutený, pojďme se podívat na partii, která neudělala velkou radost fanouškům Magnuse Carlsena, přesto Magnus Carlsen udělal fanouškům velkou radost, již vyhrál další titul mistra světa, tentokrát to bylo mistrovství světa v bleskovém šachu a předtím vyhrál mistrovství světa v rapičachu, teda obhájil své dva tituly mistra světa z loňského roku. Tahle ta partie se mu nepovedla a možná ho trošku probudila, nakopla a možná byla to i partie, která mu ukázala, že není neporazitelný. On není nikdo neporazitelný a uvidíte, že tato partie sedla jeho soupeři na jedničku. Legraf má bílé a Magnus Carlsen má černé. Hraje se vedlejší varianta svešníkový obrany a protože teďka hrozí vidlička na C7, teorie vám řekne, že se bere na D5, zahraje se kamínám než na E7, a protože hrozí A6 a nechcete jít na C3 tak nějak moc rychle, tak se hraje A4, aby po tahu A6 ten kůň šel na A3 a na C4. Takže ten černý zahrál jezde z G6, A5 a teďka možná Magnus Carlsen přehodil tahy, protože nejlepší tady je A6 a až po tahu jezdec C3 nebo A3 zahrát střelec na E7. Jenomže Magnus zahrál hnedka střelec na E7 a otevřel oči po tahu střelec E3. V tomto okamžiku na A7 pěšec se hodně špatně brání a je otázka, jestli se vůbec ubrání. Protože teďka zahrát tah A6 už nejde. Pro tah střelec na B6 a dáma D7 jezdec na C7 jsou vidličky. No, jak to chcete bránit? Když zahráte B6, tak samozřejmě vezmete věžku, tak to nefunguje. No, takže máte vlastně ze zahájení o pěšce méně. Magnus se teda rozhodl zarošovat a ten bílý vezme pěšce. Je to pěšec na A7, je to dřevo a teďka je na Magnusovi, aby dokázal, že má nějakou kompenzaci. Já tomu moc nevěřím, že má kompenzaci, ale věřím tomu, že Magnus bude bojovat a uvidíte, jak z této pozice vytvoří nepříjemné hrozby bílému a ten bílý opravdu musí zahrát svoji možná životní bleskovou partii, aby dokázal porazit Magnuse Carlsena. Jen to ukazuje, jak je těžké Magnuse porazit, i když udělá špatný tah, protože Magnus zahrál střelec na D7, ta hrozba jasná. Vzít na B5 a vzít na A7 střelce, ten bílý je opatrný, zahraje střelec na B6 a zahraje věž A3. Překrásný tah. Hrozí věž C3 a pak to všecko pálí na C7. Dobře, ten černý to vykryje vzetím na B5 a zahraje střelec na D8, kde jedním okamžikem, jedním tahem zbavuje bílého výhody dvou střelců, a říká, že A5 pěšec bez toho černopolného střelce nemusí být zas tak velký hrdina. Po vzetí na D8 prošádá dáma C5. Najednou jsou tady nepříjemné hrozby. Je tady napadnutý střelec, který když někam odskočí, tak tam bude zadarmo pěšec a hlavně ten kůň, myslel jsem tohoto pěšce, hlavně ten kůň jde na F4. Ten kůň zatím vypadá na G6 jako spící kůň, ale on se zbudí a bude dělat velké nepříjemnosti tomu bílému. A jak jsem říkal, je to blesková partie, máte na tah pár vteřin a musíte hrát opravdu ty dobré tahy. Ten bílý zahraje tah C4, samozřejmě tah, který se nabízí, ale možná ten střelec bude takový zazděný střelec na B5 a na to spoléhal Magnus, když si říkal, že tomu bílému ten střelec nebude vůbec hrát. Ve vzduchu je pořád tah jezdec F4, E4, jezdec D3, ale Magnus začne tahem dáma na B4. Napadlo dva pěšce a ten bílý musí, jestli nechce teďka vrátit pěšce, zahrát tah dáma A1. Ten tah je takový vynucený, tedy brání dva pěšce, ale na druhé straně ta dáma se vzdaluje od centra a vzdaluje se od míst, kde ten černý bude vytvářet největší hrozby. Takže dáma A1, jezdec na F4, hrozba může být šach na E2 a
Jakmile kůň sedne na políčko D4, tak už z toho políčka ho nikdo nikdy nevyžene. Právě proto zahrál bílý věž E1 a dáma na D2. Pozor, hrozí jezdec D3. A jediný tah, který tady bílý může zahrát, je král na F1. Ta hrozba je opravdu nepříjemná. Můžete takto hrát, nebo dát ten šach, který nechcete, dát to koně na D4. Jako kdyby z ničeho nic, ten černý vytváří hrozby a ten bílý je musí vykrývat a on je vykryje, protože zahraje krásný tah a král F1, kde nefunguje v tomto okamžiku jezdec D3. Kdyby teďka zahrál ten černý jezdec D3, je tady věž E2, napadnutý kůň, napadnutá dáma a otázka zní, jestli ten kůň se z tohoto dostane. No, možná by zahrál dáma C1, dáma C1, jezdec C1 a věž C2 a ten kůň už nedohraje, takže opatrně musí hrát i ten černý a zahraje tak E4, kdy ten kůň chce jít na to D3, jenomže bílý krásně nabízí výměnu dam a černý tu výměnu nemůže odmítnout, protože za tou dámou stojí ještě jezdec, proto dáma na C1, vzetí a ten kůň jde na D3. Máte 5 vteřin na to, abyste našli tah, který zahrál bílý. Si představte, že to je blesková partie, máte pár vteřin, vidíte, že ten kůň jde na D3, co budete hrát? A bez přemýšlení toho jezdce vezmete. Nemůžete si dovolit, aby jezdec stál na políčku D3, aby si dělal, co chtěl, protože to potom budou velké starosti. Ale když se nebudete bát a řeknete si, že ten jezdec je lepší než ta věžka na A3, tak vezmete. Po tahu B4 je tady důležité vědět a vidět, že i když má černý o kvalitu víc, tak ten černý nemá volný sloupec a ty jeho věžky nemají žádnou aktivitu. A i když ten Magnus se bude snažit to hrát jak Magnus, tak to nebude stačit, protože zahraje věž C8, C7, E7, aby konečně dal věžku na volný sloupec. Uf, ta se nadřela. Mezitím ten bílý vezme toho pěšce a nabídne výměnu věžky. To je zase okamžik, který mě říká, že ty šachy jsou překrásnou hrou. Já jsem viděl stovky koncovek, kde jsem viděl, že věžka je silnější než střelec a v této pozici prostě ten střelec je lepší než ta věžka. Když se ti pěšci bílého rozeběhnou, tak už je nic a nikdo nezastaví. A dokonce ty pěšce nedokáže zastavit ani Magnus Carlsen. Překrásná hra bílého. Prostě smykám a říkám, wow, tak to zahrát bleskovou partii, neskutečné. Dobře, F5, vzetí a najednou to nejde hrát, protože ten bílý začne natahovat své pěšce. C5, pěkně. F4, F3, věž F4, A6. A ty pěšce nikdo nezastaví. A to mě jenom zpátky vrací k myšlence, že nejčastějším a nejlepším vítězným plánem v každé šachové partii je volný pěšec. A uvidíte, že i tady to bude platit. Po tahu G5, B5 se to natahuje, vzetí a D6, šach, B7, D7 na C6, zablokování a je dohráno. Černý nezastaví buď B5, nebo D5, aniž by za to nezaplatil věžkou a stejně to nebude stačit. Překrásná partie. A když si tu partii ještě jednou přehráme, tak opravdu smekám a říkám, wow, tak to hrát šachy v bleskovkách. Takže ještě jednou, Le Graf bílými a Magnus Carlsen černými.
Tak jo, jsme na konci tohoto videa. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář. A budu rád, když se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy u dalšího šachového videa. Mějte se famozně, ať vás šachy baví a ať hrajete šachy jako Magnus Carlsen. To je dneska všechno. Čau.